proč ty mladé ženy tak strašně bazírují na tom svém genderu, na tom svém ženství. No protože mladé kundě patří svět. Každý chce mladou kundu píchat. Starý mladý a dokonce i ostatní mladý kundy. To znamená, proto tak bazírují na tom svém pohlaví, na té svojí frndě. Jakmile budou pak stárnoucí a zapšklé, tak už to svoje ženství tak řešit prostě nebudou. Řeší to nejvíc, když prostě jsou nejvíc v reprodukčním věku, takže opravdu je to do značné míry definuje. Ale nikoli společnost je definuje, ale příroda, biologie je definuje. Tedy jsou nejvíc žádané a žádoucí a koukají, jak na všechny platí ty jejich ženský zbraně, že na někoho prostě mrknou očkem a ten jim dá zadarmo oběd nebo pět vstupenek nebo cokoliv, že se jim otvírají dveře, že na mladou holku je každej milej, jo. Na kluka takhle každej milej rozhodně není, ať je kluk mladý nebo starý, pokud není bohatý a vlivný. Jo. Takže mladé holce patří svět a pak se začne divit, když stárne, že už si ji nikdo nevšímá, že už tu svoji moc ztrácí. Že proto ta mladá holka vlastně definuje samu sebe jako ženu, konkrétně jako mladou ženu, jako sexuálně atraktivní ženu, která je young and beautiful, mladá a krásná. A taková chce zůstat pokud možno po celý život, jenomže ono to nejde. Ale mladý holky, nebojte, vy máte docela štěstí, jste rozmazlené kundy a krávy a ještě máte další štěstí, že při vší své rozmazlenosti pravděpodobně do 10 let přijde umělá inteligence a vy už mladými zůstanete na pořád. Takže máte jako docela velký, velký štěstí. Takže proto se definujete vlastně přes ten gender a přes to svoje pohlaví, přes ten svůj feminismus a ženství, protože víte, že to je to na vás nejzajímavější. Právě to, že jste ženský, mladý ženský. Jinak by o vás nikdo ani kolo neopřel. Jinak často ničím zajímavý nejste. Jste často prázdné, bez osobnosti a jste prostě mladý žáby, který hovno zažili, hovno čemu rozumí. Ale právě tím, že jste mladý kundy, mladý kundičky, tak právě proto vlastně se o vás lidi zajímají a právě proto máte velký sociální kredit ve společnosti. A ten kredit je daný jenom tím, že vás ty lidi chtějí píchat. Jenom vlastně tou vaší sexualitou. Jinak by vlastně o vás nikdo nestál. No. A často jenom falešně o vás stojí, tady nějaký kreten pořád jezdí tam a zpátky. Takže vlastně ty lidi často předstírají zájem o vás, že se zajímají o celou vaši osobnost a vaši úžasnou, nejhlubší duši. Ve skutečnosti je nezajímají hlubiny vaší duše, ale spíš vaší vagíny a jenom předstírají nějaký komplexnější zájem o vaši osobnost. A vy se pak cítíte strašně podvedené a zneužité, když to zjistíte, že vlastně ten váš milenec vás v podstatě měl jako sexuální mašinu, jako sexuální robotku, Robertka. No vy jste vlastně měli jako Robertka, ale vy prostě jste si mysleli, že vás měl pro vaši úžasnou duši, naprosto skvělou, výjimečnou a individuální a najednou zjistíte, že ne. Že jste na tom podobně jako tady ten malý harant. Stejně nezajímavý.